Právě začal pátek 11. května roku 2012. A ještě na druhé ramínko. Hezký pátek, práva už tolik netáhnou. Daň z převodu nemovitosti zaplatí kupující. Zprávy. Vysvětlíme, o co se jedná. Je to celovečerní dokumentární film, jehož spolupůvodcem se může stát úplně každý. Ano. Je to taky o tom, že si vezmeš kameru a natočíš si amatérsky celý svůj den a tvůj život se bude prolínat životy ostatních lidí, kteří v tom filmu budou vystupovat a můžou být různýho prostě zaměstnání, vysání a tak dále. A co to máte, Lukáš, jakož to má nějaké to ruku? 60 cm kosti lidské. Věříte v budoucnost Evropské unie? Ne. Jsi hrdý na to, že jsi Čech? No, abych asi si šel oči lehnout. Samý lunk, no. Samý lunk? V čem? Ve všem. Ve všem. V politice. Úplně normálně. A je to. Zrefreshuje česky, vyresetuje na vysvětlnosti. Člověk pak zjistit, jako nejvíc obohacují tyhle ty věci, být s těma dětma. Oni jsou vděční úplně za všechno.